Je to dávno, co mě moje milá, moje malá muza bolí byla. Petr Mašín se narodil v roce, kdy bouchla atomová elektrárna v Černobylu. Je otázka, co bylo příčinou, jestli vlastní porod, anebo jestli moudné vztahy. Nicméně je to velmi plodný autor. Už napsal asi 300 písní, některé z nich byly rovnou zakázány. Řekneme do háje, někam teď utečte, a pro vás místo je klid, bude konečně. Všechny ty peníze, co máte v korytě, ze všeho provize, stržte si do řitě. Panák jsem a panák dom, piju tak, že už fakt nedej. Všechno točí, se mnou pokoj poletuje, v srdce ti duší, je hustí kůže, naskakuje a břiše dva motýly, pokoj ti nedají, hladí se křídly a rozpaky neznají. A té holce, co o trochu méně je hezká, co ví moc dobře, jaké je být sám, za všechny hlupáky zdá. Myslíš, že teď sem pustíš Petru? Máš říct ano. Hlavně nevytahuj kabel z kamery, z kytary. Ano, nevytáhnu. No, tak je to tak, že my se staráme o opuštěné kočky, které lidi vyhazujou, protože nejsme financovaní nějak městem nebo státem a nemáme žádný zvláštní prostory pro ty kočky, tak se je bereme k sobě domů a tam se o ně staráme, dokud se nenajde nějaký hodný člověk, který si je od nás vezme a neadoptuje si je. A samozřejmě se snažíme šířit povědomí o tom, že je třeba se o kočky nějakým způsobem starat a ne je nechat na pospas osudu. Jediným řešením je kastrace, ale spousta lidí právě se odvolává na tu přírodu, že kastrace je proti přírodě a je to pořád dokola. A s tímhle my bojujeme, no. A tohle se dá těžko něco říct. S kastrací nemám úplně zkušenost zatím, mám 4 děti a kdo ví. Nicméně o všechny se starám teda. Zatím jsem žádné nepohodil u popelnice, ani to nemám v plánu. To je hezké, ale každá takováhle činnost asi vyžaduje kromě nějakého zapálení taky nějaký peníze. Je to tak? Nebo nepotřebujete žádný peníze? Potřebujeme spoustu peněz. Ano. Ano, spoustu peněz. Ono to nebylo slyšet na ten mikrofon. Tak a losujeme teď kterou cenu? Jak to pojede? Odzadu to pojede. Tak jo. Tak úplně odzadu. Připravte si lístečky. Kdo máte lístečky, tam je takový ten útržek. Máte lístky? Nemáte? Já jsem to chtěl zapadit až potom. Ne, koupíš si koupit vstupenku, normálně. Jestli myslíš, že to je počas vstupenku. Ne, já si koupit. Tyhle umělci z Prahy normálně vyfutrovaný tisícovkama a bude to jistě. Škudli, no. Hodili nás do plastových kádí, vody málo tělo na tělo. Na místo, kde velký rybář s velkým nožem řádí, nikomu z nás už se nechtělo. Jenže potom přišla řada na mě, velká ruka kudlu popadla, připravenej, že teď půjdu k tátovi a mámě. Nadech jsem se zavřel kukadla. Hej, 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 dávo, co na to vaše svědomí, že váš norek při výrobě byl plně při vědomí. Hej, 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 dávo, větší než peněz cenu má, kousek, co si s ráno oblékla, ty na nohy to má. Tak teda řekněte mi do háje, proč tohle nosíte, proč tak sakra ozdíte.
zvířata tolik stojíte, žádnej ohled na ně, jen pořád se chlubíte. O původu téhle krásy radši nevíte. Hej, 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 dámo. Děkuji.